Romantická švédská chaloupka na venkově, daleko od ruchu světa. Rachel Koo se sem přistěhovala a bez ustání zde zkouší různé tradiční švédské speciality. Její nápady jsou někdy divoké, někdy umírněné, sem tam retro, ale většinou moderní. Ať tak či onak, pokaždé jsou chutné. Rachel Koo, moje švédská kuchyně. O víkendu na TV Paprika.